Chiều nay ở quảng trường Con Ngựa diễn ra cuộc biểu tình phản đối chính phủ đương nhiệm. Theo cảnh sát thì khoảng 5.000 người đã tham gia cuộc biểu tình này và cuộc biểu tình kéo dài 1 tiếng rưỡi. Tento účet byl vystaven v nouzovém režimu. Schválně, pamatujete si, co dělali účtence? Korunové dluhopisy, tedy nezdaněných 100 milionů. Nebo kauza Přibyl. Kauze Přibyl nahrávka ze schůzky jasně ukazuje, že Babiš využíval svoje média k dehonestaci oponentů. A co taková změna morálního kodexu ANO, tak aby se do ní vešel i trestně stíhaný premiér? Co třeba šikana podnikatelů, elektronická evidence tržeb nebo účtenkovka? Co šikana? Zaklekávání. 30% zadržovacích příkazů bylo neoprávněných. A vedle toho podnik Agrofert mohl úplně všechno. V knize Žlutý baron jsme mohli číst o jeho mafiánských praktikách. Agrofert hospodaří na cizí půdě. Agrofert získává dotaci 100 milionů na toustový chleba. Obecně nelegální vyplácení dotací Agrofertu, státní hmotné rezervy a nákupy potravin dominantně od firem z holdingu Agrofert. A zpráva OLAF, Babiš odmítá zveřejnit, jsme u ikonické kauzy. Čapí hnízdo, podvod ve výši 50 milionů. Je to střet zájmů a přidělování dotací v trestním stíhání. Střed zájmu v médiích. Berkovcův seznam na loňském jaře. Boj o každou výroční zprávu České televize. Dovolba radních České televize v roce 2020 a dovolba radních České televize v roce 2021. Je toho dost. I dnes nabízí přednostní operace na Babišových klinikách. Nevyšetřování otravy Bečvy. Kanál Dunaj Odra Labe. Ovládnutí ČEZu. Kauza Stoka a ne korupce v brněnském ANO. Hejtmanka Jermanová za ANO půjčuje služební auto manželovi. Hejtmanka Jermanová za ANO vyplácí převrštěné odměny. Kvóty na české potraviny. Státní rozpočet 2020. Státní rozpočet 2021. Plán rozpočtu 2022. A v podstatě jakýkoliv Babišův rozpočet si dokážete představit. Zdravotníci na ně čekali půl roku. Pracovníci v sociálních službách jsou hození přes palubu. Nekonečný nouzový stav, protiústavní nařízení, předražené zakázky, papalášské maníry, PES, pomalé očkování, česká vakcína, nezaplacení podílu na evropském projektu vakcíny. Nespolupráce s opozicí na řešení pandemie. Za to dlouhodobá spolupráce s komunisty, spolupráce s SPD a spolupráce s STB. Oh.
Pamatujete na Helenu Válkovou? Ta se měla stát ombudsmankou. Jenže se ukázalo, že pracovala s fanatickým prokurátorem Urválkem. Ombudsman je místo toho zvolen Stanislav Křeček. Tatiana Malá a její obsadá diplomka. Marta Nováková a výroky o drahých datek. Dan končí a nastupuje Vladimír Kremlík. Vladimír Kremlík končí kvůli předražené moje šopu. Ministr kultury staně je nekulturní. Končí. Švarda má být nový ministr kultury. Třeba nesouhlasí. Nový ministr kultury je jmenován za orále. Pochrem. Má být nový ministr zahraničí. Třeba nesouhlasí. Nový ministr jmenován Petříček. Petříček se nehodí do králu. Petříček končí. Nový ministr jmenován Buhárek z Čínské. Roman Primula, Zínek. Jan Blatný, Ruben. Petr Hájemek, Jirek Větek. Adam Vojvěk. Lubomír Metna. Klára Dostálová. Miroslav Tomán. Richard Brabec. Jan Hamáček. Alena Šilerová. Karel Havlíček. Karel Havlíček. Marina Nešová. Vladislav Tenář. Martin Vyjek. Miroslav Sivár. Andrej Vodvíš. Xe phun nước để làm mát cho người dân.